Tak lidi, zdravím další epizody na titul s názvem The Last of Us. Doufám, že si tuhletu sérii stále užíváte. Já vám moc děkuji za podporu a v minulý epizodce jsme narazili na nový typ nakažených, a to na klikery, nebo spíš klikery, to zní líp. Mohli bychom jim samozřejmě říkat i houbový hlavy, ono je to vlastně jedno, pokud budete vědět, o komu mluvím. Podstatný ovšem je to, že tyto bestie jsou odolnější, silnější a nebezpečnější než klasický raneři. Vydrží dvě rány do hlavy, což jste mohli vidět v minulý epizodě v cutscéně a potom taky přímo v praxi, kde jsme na jednoho z nich použili revolver, takže bychom se na ně měli dávat rozhodně velký pozor. V minulý části jsme teda taktéž našli ten zmiňovaný revolver, jak už jsem říkal, a potom jsme tam ještě našli úplně novou věc, což jsou teda doplňky, které vlastně slouží jako takový dovednostní body. Takže asi tolik k tomu, no a my můžeme rovnou pokračovat. Já se tadyhle podívám ještě do výroby. Tyjo, tam leží ještě jeden hadr navíc, takže já tady asi vyrobím ještě jeden molotov. Ten hadr tadyhle přeci jenom tak nenechám, že jo, ten si vezmu. A pokračujeme dál, Ellie a Tess. Doufám, že jste ready. Je na čase se zase posunout. Tak jo. Let's go. Over there, Sam. Shit. No, skvělý. God, almost out. Okay, Joel, you take point. I'll watch the rear. Ellie, no matter what, you stay right on his heels. Sure. You stay sharp. I got it. Zase další klikeři. Tak jo, kudla. Tu si rozhodně nechám líbit. Mrkneme, co tady je dál, náboje. Tak jo, hlavně potichu. Tak, počkat chviličku. Jo, takhle se k němu připlížím úplně v klidu. Problém je, že tam jsou i další nakažení. Já bych na něj jako měl použít rozhodně tu kudlu, jo. Rozhodně tu kudlu. Ale nevím, tam je další, sakra, já ho musím nalákat spíš sem. Kruci, to nebude vůbec jednoduchý, nevím, jestli se bude ještě vracet nazpátek. Mohl bych ho samozřejmě nalákat nějakou lahví, ale už jsem asi tak nějak zjistil, jak se pohybovat velice potichu. Pomocí Cčka a Včka. Takže ho necháme asi dojít nazpátek a pak se ho pokusíme spacifikovat. Snad nás nechytne. Tak fajn, vracej se, sakra, on tam jde pořád k jednomu, tam je další. No, tak to je skvělý, to se máme fakt na co těšit, tam je další. Tak jo, jen pojď sem. Já tady trošičku jako se vzdálím, hele. Jen tak pro jistotu, co ten tam sakra dělá, už jde? Jo, už jde. Tak jo, hlavně zmlkni. O jednoho míň. Dobrý, o jednoho máme míň, to je podstatný. Tohle asi už krtíme. Nebudeme tadyhle plýtvat další kudlu. Tak jo, hlavně rychle, Joele. Tadyhle nesmíme zdržovat. Protože nás to může stát život. Co tady máme? Dřevěný prkno, to můžeme prohodit, ještě že můžeme používat tu svítilnu. Ty vlastně se orientují jenom podle hluku. Tak jo, pořádně to tady prohledáme, jestli zde náhodou není něco, co bychom mohli využít. Nějaký to čtení. Tak, mrkneme se na to. Derek v knihkupectví nám dal k dispozici svůj safe. Až dnes zavřeš, vlož do něj moje věci. Jasný, takže ten safe. Má tohleto číslo. Jo. Já si to tadyhle jenom takhle rychle zapíšu. A můžeme pokračovat. Tak, kdyby náhodou, protože jako při tom komentování ještě myslet na nějaký save, ještě na nějaký číslo v safeu, teda se mi úplně nechce. Tak jo, a kde jsou další? Tadyhle je ještě jeden.
Ty kráso, to je šílený. To je fakt šílený tohle. Doufám, že mám kudlu. Počkat, já nevím, jo, mám kudlu, dobrý. Nebyl jsem si jistý, jestli mám kudlu, popravdě. Tak jo, jen zmlkni, rychle zmlkni. Tak jo, tamhle je další, fajn, je na čase se asi vyrobit další nožík. No, na ně to bude rozhodně potřeba. Kolik jich tady ještě vlastně je? No, co bych řekl, sakra, že to bylo děsivý. Ještě je minimálně jeden zde. Tyjo, musíme vážně chodit potichu. Tamhle ještě možná jeden. Tyjo, snad nejdeš tady. Tyjo, tamhle je vážně ještě jeden, sakra. Dobrý. Tak jo, hlavně tě obejít a nějakým způsobem tě tadyhle nevyprovokovat. Ale možná bychom to mohli projít dál bez toho. Aniž bychom tadyhle někoho naštvali. Tak jo, mlč. Položíme tě k zemi, dobrý, máš tadyhle svýho slabšího kámoše opět zlikvidovanýho. Ty, oni mají docela jako dost těch. Docela dost munice, popravdě. To je nice. Tak jo, jak to vypadá teďka? Tadyhle je ještě cihla, my bychom je jako mohli teoreticky odlákat, jo, ale... nevím, jestli mi to úplně k něčemu bude. Tak kde je ten jeden? Ještě tamhle. Dobrý, víš co? Běž tam. Ty jde tam nebo ne? Jo. Tak pojď. O dalšího míň, ale je tady ještě jeden. Ty krása, on se nějak jako rozzuřil. Tak fajn. Máme možná problém, počkat, kolik jich tady ještě je. Je to všechno? Tyjo, nejsem si jistý, ale... tohle to bylo dost těsný. Dobrý, vyplýtvali jsme něco do našeho revolveru. Já tady asi svičnu zpátky na tuhle tu pistoli. Počkat, já to jenom potřebuju prohodit. Tak, skvělý. A máme to tady tím pádem všechno vyřízený? To možná, jo. Tak, skvělý, pořád tadyhle. Začínám to podřepovávat, ale to rozhodně nepotřebujem. Tak jo, tadyhle je ten safe, takže jak to bylo to číslo? Dobrý, že jsem si to zapsal, protože už si to samozřejmě vůbec nepamatuju. Tadyhle nic není. Tak jo, a jak to bylo? 3. Tohle to bylo, počkej, jak se to tam dává. Tohle to byla čistě 3, že jo? A... teďka 43. Je nice, že to jde takhle rychle. Možná až moc. Nice. A poslední bylo 78. Chviličku. O, ještě o jedno. Skvělý. A save je otevřený. Co tady máme? Součástky. Ty kráso. No pojďme, a docela dost. Docela dost součástek. Tyjo, ty se budou hodit, to ne, že ne. Tak jo, tyjo, proč? Řekněte mi, proč jsem tadyhle pořád přikrčený. Máme tady všechny? Jo, jasný, protože já používám pořád to naslouchání, který mě potom přikrčí. Jo, to bude tím. Dobrý, takže teďka už to tadyhle můžeme v klidu prohledat, bez toho, aniž bychom tadyhle riskovali nějaký odhalení. Zde nic není v té kuchynice. Tadyhle asi taky ne. Myslím si, že hlavní bylo, že jsme našli ten safe. Tadyhle to taky nevypadá. Co to bylo? Aha.
Ještě jeden. Ty jo, ještě jeden tadyhle byl. Ty hnusáku. Tak, měl si u sebe alespoň nějaký náboje. To je nice. Tadyhle je teda cesta dál, vidím. Dobře. Tady to máme prohledaný, sorry, tak zdržu, ale ještě to pro jistotu prozkoumám jednou. Tadyhle uprostřed, asi v tom středu, se nic extra nacházet nebude. Tyhle ty skříňky... nevím, jestli jsou plně prohledaný. Vydá, počkat. Tadyhle další náboje. Tadyhle to máme... zamknutý, zde asi nepovede žádná cesta, co? Tadyhle nic. Jo, tip, to nám řekne vlastně, kde chceme jít. Tadyhle jsme byli. Aha, od tadyma jsme přišli. Takže je to asi tak nějak všechno, vidím. Dobrý, fajn. Můžeme se pohnout dál. Tadyhle bychom to měli mít vyřešený. Dobrý, to je s Ellie, nemusíte na mě čekat, protože už jdu. Potřebujeme ten žebřík. Ale jako... skrze ty klikary procházet... to je celkem nebezpečný. Tak, doufám, že to vylezete, holky. Protože já už tadyhle celkem... jako jasně pokračuju dál. Tak co, je tady někdo? Nezdá se. Vypadá to celkem čistě. Nějaká lavička. Tak jo, kolik máme jinak těch doplňků? Můžeme si tady vyrobit tu kudlu. Doplňků tady máme 20. Já si šetřím spíše asi na to maximální zdraví nebo chvění zbraně. Takže ještě rozhodně do ničeho investovat nebudeme. Vagóny jsou, vypadá to zavřený, nevím jestli teda všechny. Ale očividně ano. Takže jediná další cesta... bude zde nahoru? Asi ano. Fajn, Ellie. Vypadá to, že nám tadyhle alespoň přestalo pršet. Co naše dokumenty, by the way, jsou pořád takhle navlhlý, anebo... no, vypadá to, že už jsou celkem OK. No i když ne, pořád jsou takový zmáčený deštěm. Dobře, dobře. Tak, já to tadyhle ještě prohledám dookola, kdyby náhodou tady bylo něco zajímavého, ale to si nemyslím. Jenom samý trosky. Nic, co by nám tadyhle pomohlo k přežití. Omrkneme ještě tadyhle všechno kolem těch vozidel. Ne, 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 tady nic není. Počká, tadyhle ještě vchod do nějaký budovy. Aha, wow. Kurňa. Měli jsme tady jít, nebo ne? Ty, počká, já to oběhnu za něma, kde oni mají namířeno. Jo, oni budou mít namířeno skrz ten barák asi, ale... tadyhle je opět celkem dost, že bychom vyzkoušeli ten molotov. To bychom mohli. Počkej, já to můžu mrsknout po... některým z nich. Tak, fajn. Ty jo, ten chytl taky, to je magor. Tak, uhoříš? Nevím, nebudu to riskovat, pro jistotu tadyhle vypálím. No dobrý, takže molotovy fungují celkem dobře, protože oni jak reagují na ten zvuk, tak se tím samozřejmě, tak tím přilákají na sebe další. A hezky se tadyhle zapálí, ty jo, normálně řetězová reakce. Tak, videa, samolepící páska plus čepel. Měli bychom vypadnout, to teda jo.
Akorát nevím, já to mám asi... Jo. Hodit dolů, že jo? Jo, tohle to budu muset hodit dolů, abychom pomocí... ...týhletý velký skříně přelezli. Hádám, že asi tady tuhletu zeď. Tak, pojďme to zkusit. Počkat, já to možná nasměruju přímo. Dobrý, to by mohlo stačit. Skvělý. No, pořádám, tadyhle neskončila noc. Je to fakt pěkně dlouhá noc. Další čtení. Zdravotní rizika. Inkubační doba, to mě zajímá, počkat. Po infikování napadá parazit mozek svýho hostitele během 1 až 2 dnů. Mě by jako zajímalo, jestli se lze nakazit pouze pomocí těch spórů, což je vlastně takový ten poletující bordel nebo prach, který jsme viděli v té první epizodě, a nebo jestli jako se můžete nakazit i po... No můžete se vlastně nakazit i po kousnutí, že jo? Protože to má ta Ellie, i když ta je teda imunní. Jo, počkat, tadyhle to možná je přenos, jasný. Já tady o tom přemýšlím a mluvím a ono to je přímo tadyhle. Takže vdechnutí spor houby kontaktem s tělesnými tekutinami osoby. Aha, často formou kousnutí. Jasně. Takže dvěma způsoby. Inkubační doba teda je... během 1 až 2 dnů, což říkala vlastně i Tess tý Ellie, že jo? Inkubační doba vrcholí okamžiku, kdy ovládá všechny důležité tělesné funkce hostitele. První fáze. Tadyhle jsou příznaky. Nepředvídatelným a násilnickým chováním a útočí na všechny kolem sebe. V poslední fázi houba prorůstá tkání hostitele a vypouští své spory do prostředí. Aha, vypadá to, že existuje samozřejmě i nějaká léčba, kterou teda pochybuju, že jako nějako extra tadyhle využívají. Spíš, že moc nefunguje, bych řekl, vakcína. Jo, takhle, proky neexistuje a není znám ani žádný způsob, jak prodloužit inkubační dobu. Tyjo, já se tadyhle jako první bych měl přečíst ty věci a potom až na ně odpovídat, protože tadyhle vždycky odpovím jakože... Že to vím a ano, nakonec to tady mám i přesně napsaný. Diagnostika lze prokázat pomocí krevního testu, jo, to byl tam ten test možná, mikroskopického vyšetření. Několika minut, Dobrý, tak aspoň víme. Tohle to nepotřebuju, tadyhle asi nic nenajdu. Ale to je zajímavý, to jo, možná bychom ty dokumenty některý měli číst. Ani nevím, co tam všechno jako mám teďka. V těch dokumentech, zdravotní brožura, plakát, hledá se, tady vidíme, koukám i ty součástky, pracovní oznámení, lodní záznam je co vlastně. Ty ztracený vojáci zmrčili jednu z našich lodí, myslel jsem, že je to konec, ale ten Robertův chlápek jednoho z nich znal. Uplatil jej výměnou za to, že nás pustí, zřejmě se přece jen k něčemu hodí. Dobrý, tohle to asi nebudu tadyhle na video číst. Stálo nás to 1/3 nákladu a nemůžu se zbavit pocitu, že nás někdo prásknul, jak nás k čertu dokázali v té mlze najít. Nakonec už je to jedno, tohle jsme dokázali přivíst. 2 bedny s oblečením, několik párů nových džín, bedna toaletního papíru, 2 bedny mraženého masa, a další kanadský bizon, bedna s likérem. No, ještě jako by bylo dobrý vědět, kde to přesně je, že jo? Vzkaz Derekovi, brožura, plakát hledá se, dobrý, další věci už tady asi nebudeme číst. Posuneme se dál. Joel, over here. We'll cut through this building. Yeah, that worked out great last time. Tak jo, tadyhle asi povede cesta dál. Tak, pojďme na to, jdem to otevřít. Double time. They're coming. I know. Okay, that's good. That's good. Go. Okay. Drop it.
You got something on your shoe. Gross. Jak prostě jenom tomu nohou ten Joel zatřepal, okay. Ne? Aby odhodil tu ruku. Krutý. Dobrý, no. Tak jo, co tady máte? Oh, vydá workbench. Počkat, je tady něco zajímavého ještě? Ulala, tam bychom se mohli ještě upravit nějakou zbraň. Ještě se zajdu podívat, co je zde. Oh, samozřejmě ještě nějaký ty pilulky. Respektive doplňky. Omrkneme to tady pořádně. Tyjo, čekal jsem, že tadyhle ještě najdeme něco, co by nám mohlo pomoct s nějakým upgradem. Každopádně, jak to tadyhle přesně funguje, ten workbench? Pojďme se na to podívat, na tu úpravu zbraní. Jo. Takže můžeme si upgradenout. Vyžaduje úroveň nástrojů 1, přidá další pozici v kříži výběru zbraní. Umožňující rychlý tasení krátkých zbraně. Fajn, modernizace. Já se dám asi modernizovat tadyhle tu 9 mm. Vyžaduje... Jo, takhle, my nemáme ty, kurňa. To nevadí. Tadyhle to vyžaduje jenom ty díly, to by šlo. Zvýší kapacitu zásobníku. Umožní vám střílet ze zbraně rychleji. Tyjo, tak to nevím popravdě, co z toho chci. Ještě se podíváme na ty upgradey toho revolveru. Jestli to nemá něco zajímavějšího. Dobíjet zbraně rychleji, střílet rychleji. O 15%, o 25% a tadyhle u té 9 mm to bylo kolik procent stejně? Ne, míň. To je jedno, každopádně bychom to do něčeho naprad měli. Takže já to asi vidím, kapacitu zásobníku úplně ne, spíš tu střelbu. Spíš tu rychlejší kadenci. To se jako určitě bude hodit. A teďka bych to asi ještě narval ten zbytek do toho revolveru, kde to mrskneme. Tak nevím, jestli do obojího. Nabíjení ne, i když no. Ne, dáme to do tady té rychlejší střelby. Kolik těch součástek ještě máme? 50 něco? Ne, hele, ještě to pošetříme. Uvidíme. Nikdy nevíte, jako, kdy se nám to může hodit. Dobrý, myslím si, že to necháme tak. Tady bychom asi skončili tím pádem. Co stavět dál tudy má? Možná tadyhle ještě najdeme nějaký součástky. Další náboje do toho revolveru. V šuplíku bude něco zajímavého? Nebude. Tamhle je místnost dál. Tyjo, tadyhle jsou dokonce dvě místnosti. Měl jsem si tadyhle poslechnout, jestli tu náhodou nejsou ještě nějaký zvuky, jenom tak pro jistotu. Asi ne. A vydá, tadyhle jsou ty nůžky, které potřebujeme na ten upgrade. Jo, tam se pokračuje dál, takže počkat, já bych tam možná mohl ještě zaběhnout. Akorát nevím, jestli se mi to uloží do příští epizody, já totiž tadyhle po téhleté epizodě budu končit a už nebudu tadyhle The Last of Us dneska hrát, takže nevím, jestli se mi to fakt savene. Ono tam třeba něco neseberete, a teda respektive seberete nějaký předmět, to se mi stalo při natáčení i minulý epizody a potom, jak se vlastně načtete, tak ty předměty ještě musíte se sbírat jednou, aby se, no, abyste je měli, protože se vám předtím neuložili. Takže to je ten zásobník, počkat, co my jsme to chtěli. Vyžaduje jeden, počkej, ale co je tohle teda, já jsem myslel, že to je ta čepel. To není ta čepel? Aha, tak to je úplně něco jiného. Tak to sorry. To je úplně něco jiného, očividně. Ale nevím co. Alkohol, hadr? Tak to nevím. Těžko říct, ale asi to brzo zjistíme, hele, v průběhu hry. Dobrý, já si myslím, že pro dnešek už to bude kompletně vše. Malovat tadyhle nebudeme, to necháme na Picassovi. A...
Příště teda pokračujeme dál, prozkoumáme další místnosti v tomhletom baráku. Zatím to má teda výbornou atmosféru. Doufám, že si tuhletu sérii užíváte. Příště se na vás budu těšit já, Joel, Tess, Ellie, takže hromada lidí, doufám, že dorazíte. A pro dnešek už to bude kompletně vše, takže už zbývá řízené jediné. Tak lidi, čaute!